Kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha, tak tu musíme nejdříve přečíst. Pavel napsal 9 slov. Kuba jich napsal o šest více. Kolik slov napsal Kuba? No, to by mě zajímalo. Jdeme na to, jdeme to vypočítat. Takže Pavel napsal, vzal jsem si pastelku, abych si to našel, tady je ta informace. Pavel napsal devět slov, zapíš devět a znázorním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Proč já jsem to počítal po jedné? 10 a mohl jsem tady jednu ubrat. No, příště budu chytřejší. Takže pravítko je, to mě krásně přiskočilo. Takže podle pravítka obtáhnu přímou čáru, která je takhle tak 9 jednotek dlouhá. Hezky se mi to povedlo. Tak, vyměním si pastelku a jdu dál. Kuba, Kuba napsal, jdu hledat. Kuba napsal a tady je ta informace. Pozor, celou tuhle informaci. O šest více. Celé zapíši. O šest více. Takhle mám více. Více. Tak. Kuba o šest více. To znamená, že musel mít stejně, a potom o více. To znamená, že musím přidávat. Plus. Plus jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže je to až sem. Kolik to je, to já zatím nevím. Ale mně se líbilo to v obtahování. Já si to pěkně obtáhnu podle pravítka tu osu. Tak, jedem. Pěkně. No to je krása. Tak, výborně, to se mi to povedlo. Tak vyměním si za tušku a teď bych to měl, teď bych to měl vypočítat. Takže 9 a kuba o šest více. 9. A o více to znamená, že jsem přidával, takže plus. A když o šest více, tak plus 6. Vidíte, jak jsem přiskákal šest. Kolik pak to je? No do deseti tady je jedna. A potom ještě 1, 2, tři, čtyři, pět. Takže dohromady 6, 9 plus 6 rovná se 15. Tak, už to vím. A kol, jaká byla otázka? Kolik slov napsal Kuba? Odpovím. Kuba napsal 15 slov. Tak, druhá pomocná linka na začátku věty, odpovědi velké písmeno. Kuba. Ku. K. U, B, A, Kuba, to je jedno slovo, další slovo, napsal. N, A, P, S, A, L, napsal, kolikže je patnáct, i čísla k druhé pomocné lince, patnáct, pěkně k sobě, a poslední čeho? Jo, slovo. S, L, O, V. Jedno slovo, hodně slov. V. A na konci věty, tečka, Kuba napsal patnáct slov. No, slovní úloha, to nikdy není nic lehkého, ale vy to zvládnete. Vy to opravdu zvládnete.